Takže vás zdravím u představení Snapshotu 13.2.12a. <coughs> Byl přidány nové bloky. Byl přidán Hardened Clay v minulé verzi, což je tady ten. Ale tentokrát ho můžete už i obarvit. Což je velice vynikající. <laughs> no, takže no, no, můžete obarvit na všechny barvy, co tady jsou. A obarvuje se. Počkejte. Teď si vezmeme barvičku, napíšeme si tuto. Vezmete si takhle Hardened klej. doprostřed dáte jakoukoliv barvu a vznikne vám z toho osm mm, té barvy. Takže to je přidaný tady toto. <kly> a potom a byla změněna textura konečně šarkolu, už má svou vlastní byla změněna textura kolu bloku a lapis lazuli bloku. Lapis lazuli má jenom trošičku jinačí, ale to je trochu. O trochu má to tady okré. A tady ten se mi docela líbí. A potom oslíkovi. Ježiš, jsem nedržel. Tak, oslíkovi, jde už o to výčestka. A když držíte shift a kliknete na něj, tak na tak tam můžete mít čestku, což je vynikající. Konečně do taky. A to bude pro tento snepšet všechno. Více informací, o jaký tam jsou opravený bugy a takový, budete mít v popisku videa. Takže no, toto je pro představení snepšetu 13.2.19 a všechno. Dejte like, jestli se vám toto video líbilo, popřípadě odběr ale učím se s vámi.